Zdravím všechny Pokémonové šilence, mé jméno je Houbičkář a já vás vítám u dalšího videa, tentokrát znovu z Pixelmonů. A ano, jak jste si nejspíš všimli, nacházíme se na úplně jiném serveru než na Journey Gaming. Jo. Stalo se následovné. Napsal mi po strašně dlouhý době Jark. Vlastně... Jakoby, když jsme zařizovali ten single player, že jo, nebo ten single player, ten survival, tak mi potom napsal, jestli by jsem nechtěl si zahrát poke. Jsem si říkal, co to jako myslí tím poke. Nakonec udělal server Pixelmonů na nejnovější verzi a to tenhle server. Pix Evolve normálně, zase prostě udělal server. Tenhle ten server se ovšem liší tím, že je prostě nemůže, prostě není šance, že by byl zrušený. Takže ano, zase jsme udělali vlastní server, nebo vlastně Jark udělal server, na kterým budeme od nyníška hrát, zase znova, ano, jsem strašnej v tomhle, s tom, že pořád začínám novou sérii ze stejného vlastně modpacku a pořád znova, moje nejdelší vlastně bylo asi 50 dílů z toho single playeru, doufáme, že tady uděláme větší progres. Každopádně, jak si můžete všimnout, mám Steva, nemám svůj skin, což je docela škoda, ale je to... Tím hlavně, že server je dělaný přes Hikori, není šance, že by byl zrušen vůbec. Třetí vlastnost tohohle z toho serveru je, že je to i pro varizáky, což je obrovský plus, protože ano, všichni mi pořád píšete, udělej server pro varez, my varezáci chceme taky hrát a podobně, takže tady to je. Je tu nejnovější verze, všechny Pokémoni, které byly, kdy byly přidaný, tak tu jsou. Jinak můžete si samozřejmě koupit VIP na pixevolve.ga, normálně tu stránku tady máte. Vítej na Pixelmon Generation a projekt Pixevolve od Jarka. Tak, tady máme vlastně místnost s VIP, máme tady vlastně vedení Jark, tady máme všechny, kdo si koupili nějaký to VIP a tady nevím, proč je to ten bílej, to nevím, co znamená. A tady budou nejspíš youtubeři. Já jsem tady taky youtuber a jakoby už jsem tady youtuber a jo, nemůžete dostat nějak jinak VIP, než když se ho koupíte. Tady máme vlastně healerovnu, tak. Klikneme na týpka a on nám vylečí Pokémony. Bohužel zatím nejde... Tady z toho vůbec nic použít, což je docela škoda, ale nebojte, dělá se na tom každým dnem, takže uvidíme, jak mu to půjde. Tady máme shop, který ještě úplně na 110% nefunguje. Bude tady nějaký shop, nějaký tady přes tady ty týpky. Mám 0 money, což je docela škoda. Tady máme nějaký boly a všechno možný. Tady máme ještě stony, no jej, úžasný. Úžasný. IVSka, EVSka tady taky zatím nejsou, ty budou samozřejmě. Spavnuje se tu nehorázný množství Pokémonů. Můžete vidět zrovna tohodle třeba. Jak se jmenuje Primarina, je největší asi stadium. No, opravdu tenhle ten server je takový, že prostě se tady nespavnuje tolik legend, ale spavnuje se tady ohromný množství ostatních Pokémonů. To je úplně úžasný, tady máme dvakrát Riolu, já už jednoho Riolu mám u sebe, teda v počítači, přesně. Prvního Pokémona jsem si nevybral Charmandra, to je jedna věc. A vás nechám hádat do komentářů, kterýho Pokémona jsem si vybral jako prvního. Na výběr máte ze 4 Pokémonů. Matkipa, Tertwiga, Syndaquilla, neboli teď už Quillavu, a Snivyho.
Schválně napište do komentářů, kterýho Pokémona si myslíte, že jsem si vzal jakého, jako prvního Pokémona. Zajímalo by mě, co budete vybírat a podobně. Všichni Pokémoni jsou takový hodně pěkní, hodně dobrý, hlavně Turtwig a Mudkip, protože Turtwig vlastně je zemní a travní, a Mudkip je vodní a zemní, že jo, taky dobrý. Takže paráda. Jinak jsem se tady hodně teďka chytal, docela jsem hrál za kameru, protože jsem šel na TeamSpeak, který budete mít samozřejmě taky v popisku videa, budete mít v popisku videa jak IP serveru, TeamSpeak, stránku hlavní, modpack, všechno možný budete mít v popisku videa, takže mi prosím vás nepište do komentářů, jak se připojím na server, normálně se rozklikněte ten popisek, prosím vás, jo? Dobrý. Každopádně jsme hráli tak nějak trošku tady už za kamerou, jakože získal jsem nějaký věci, teda nemám teďka u sebe, mám je doma v bedně, ve svém skromném baráčku. Ano, je zatím skromný, zatím není úplně moc velký. Je, bounka. Počkat, ono se z Riolu dá získat boun? Kde je ten druhý parchant? Kde je? Kde je ten druhý? Pojď sem. Riolu. A, ah, tady je. Pojď sem. Tak. Jo, a jak si můžete všimnout, tak mám teda Kiona. To jsem zapomněl trošku zmínit, jak si. Že mám teda Kiona. Halo? No, už konečně. Tak, díky. Iron Nugget, OK. Mám tady už první legendárku, což je Terrakion. Je úplně obrovský a úplně úžasný. Se můžu vlastně podívat, on je... co on je? Gigant. Je to Giant a to existuje ještě větší. A to Enormus, to je asi největší, nebo Gigantus. Takže ještě větší, ty kokos, oh my god, takže paráda, tady toho Terrakiona, můžeme na něm dokonce jezdit, což je úplně něco neuvěřitelného, úplně nádhera, oh, mám první legendárku Terrakiona, wow. Hraje tady něco kolem 10 lidí zatím, myslím, a postupně bych chtěl, abyste i vy semka zavítali na tenhle server. Je to free, ještě jednou říkám, free server pro Vares i pro Origa. Je tady úplně jednoducho, že připojíte se, rovno vám to řekne registrujete se a hrajete normálně. Já už jsem se teda přes... aby se vlastně portli někam, kde nikdo není, tak dáte lomeno rtp, je to random teleport, portne vás to úplně na random místo na celý mapě, která je 12 000 × 12 000 bloků, takže ano, opravdu obrovský tady ten svět je. Já už samozřejmě teda už mám home, já teďka půjdu na ten home a ukážu vám moje skromné místečko, což je zatím tohleto. Jenom tady to malinkatý je prostě moje. Zatím nemám moc čanku na to, abych si udělal velký barák. S tím, že nejspíš si zase zaklejmuju tady tou celou horu v tady tom mesabajomu. Jinak ano, mám fly. Tady tu celou horu si asi nejspíš zaklejmuju a asi si celou skopu někam kousek dolů, abych měl nějaký bloky, abych měl něco dobrou. A nebo si třeba skopuji jenom tady tu část a dole si třeba udělám nějaký příbytek vevnitř. Každopádně, proč jsem zůstal tady? Jo, jinak, spavňují se hrozně moc tady ty mega evoluce. Tady máme rare bosse, mega slowbrowa a hodně se tady spavňují ty mega evoluce. Až bych možná řekl až moc, ale jinak, proč jsem zůstal tady na tomhle místě? Random jsem se takhle teleportoval, až jsem se teleportnul na vlastně na tady tu louku někde dál, ale kousek jsem chodil, tady jsem prošel tady tím lesem a zjistil jsem, že tady je mesabajom. Řekl jsem si, sakra, já budu snad bydlet v mesabajomu, protože v mesabajomu se spavňují úžasní pokémoni, jako je třeba Metagross a podobný. I legendárky jako Ho-Oh nebo Registeel a podobně. Potom se tady taky Tyranitarie a podobný. Je jich tady spousta prostě, no. Každopádně, taky důvod ten, proč tady budu, tak je ten, že tady je
jak se tomu říká, shrine, ano, shrine na na Artikuna, takže další plus. A poslední vlastně věcí je to, že tady kousek odsaď, moment, hned za tím lesem, ještě kousek, tady je dokonce poky tenhle ten centrum, kde jsem chtěl mít prvně barák, a nakonec jsem si řekl, že ne, a je tady tohle, je tady Ice Spikes, nebo nevím, jak se tomu sakra vyslovuje, což si myslím, že je docela důležitý tady ty věci, protože si potom bude chtít třeba udělat něco na ty brýdy a podobně, budu chtít vylínout vajíčko a tohle se mi krásně bude potom hodit. Takže jo, tohle beru, to se mi taky líbí. Navíc se tady dokonce spavnou i nějaký další pokémoni, bla. S tím, že tady teda se spavnujou úplně všichni pokémoni, úplně všichni, co byli vůbec přidaný do Pixelmonu, je tady nejnovější verze vůbec, která tady vůbec má být. Takže tady můžeme najít právě i pokémony z... Oh my god, tak tebe chci, kámo. Já bohužel nemám pokébaly, oh, tak to je blbý. Už mi došly pokébaly. Normálně máte lomeno kit list. Ježiši Krista, nachmě bajt. Parchant jeden. Kit list, moment. Kit list. Jo. Tak, když dáte kit list, tak máte dvě možné věci, a to kit start, který můžete dát vlastně jenom jednou, a pak kit region. Kit region vám dá akorát tady tu golden shovelku, kterou se potom dělá ten region, není jsou tady rezidence, ale regiony, což je lepší. A já, jelikož, a vlastně, ty bloky se vám přičítají podle toho, jak dlouho tady hrajete. Tak, jinak samozřejmě mám tady ještě další pokémony, mám tady teda Riolu, mám tady Sandaila, Weasla, Pavniarda, Svajnama, další Snivy a Larvitara. Trošku jsem chytal, jak říkám, trošku jsem hrál za kamerou, jenom tak nějak okrajově, nedělal jsem úplně moc věcí. Snažil jsem se udělat toho co nejméně, bohužel se mi to trošku mi to nešlo, jak si můžete všimnout. Tak, takže mám prostě spoustu věcí, no. Tohle si vemu. Já tady mám nějaký. Tady to se takhle semka hodím, tady máme, že si z toho můžeme potom třeba tady házet nějaký mumu milk a podobně, si můžeme potom dokupovat, uvidíme. Tohle semka dáme, ne, jo, tak jsem to chtěl být, tak, dobrý. Budeme tady hrát teda už od teďka, asi zase na pořád, na server ten, co jsme doteďka hráli, což je Journey Gaming, tak ten bych si třeba nechal jako, kdyby náhodou, jakože bych tam třeba pokračoval, kdyby náhodou tenhle server skončil, což podle Jarka teda nemůže skončit, pokud tady hraje aspoň jeden člověk, že jo, denně, takže, nebo tak nějak něco takového říkal, že prostě pokud tady prostě jeden hráč aspoň hraje, tak prostě ten server se nezruší. Což je dobře, takže vlastně budeme moct tady hrát až do Aleluja, doufejme, že třeba tady budeme hrát i těch 50-100 dílů. To by bylo vážně super. Každopádně teda zase začít od znova není tak úplně dobrý, ale bohužel jsem prostě musel z tady toho natočit, protože jste mi to pořád cpali do komentářů a podobně. Takže ano, tady od teďka budeme zase bydlet a hrát tady na tom serveru. No, 45, že bych si někoho vyexpil, Dana bych si docela rád vyexpil, Matky Patertvik. No, budeme je expit postupně, začneme třeba Matkypem zrovna. Ten je takovej první na seznamu, takže dobrý, protože chci Megastone potom taky na něj, takže paráda. Takedown funguje, dobré.
Samozřejmě já tady mám už i youtubera, což znamená, že mám jistý pravomoce dávat jakože například Pokéheal a podobně. Myslím, že i End Battle, ale když dám Pokéheal, tak mám tady i Fly právě, že jo, mám tady spoustu věcí. To samozřejmě má i VIP potom právě, Pokéheal, Fly a podobně. Nevím, jak je to dál s permisama a podobně, takže to si musíte když tak podívat na ty stránky. Tak, co ty tady děláš? Ty půjdeš hezky k zemi, kamaráde. To jsem nechtěl udělat. Takedown, tak. To nefunguje? OK. My hoříme, OK. Double kick? Zkusíme. Oh, tak to ubralo hodně, tak to se mi líbí. Budeme dávat double kick. Výborně, Makargo dole. Nějaký XP a myslím si, že máme novej vývoj. Ano, matky se nám konečně vyvíjí. Takže máme dokonce i Evolve hned v prvním díle. Oh yes, paráda. Tenhle ten server samozřejmě oplývá i tím, že má i nějaký prozatímní warpy. Samozřejmě se budou přidávat postupně. Warp, zase jsem zapomněl, warp list. Tak, máme tady gym. Jungle, Move Park Shop. Move Park Shop jsou na spavnu normálně, takže to tady nevím, proč je to tady. To je úplně zbytečný. Pak Jungle, to se portneme semka, kde vlastně nevím proč, ale je to tady, prostě je tady Jungle, no, můžeme jít po Jungle. A potom ještě Gym 1. Což je Gym udělaný, vlastně není udělaný, je prostě tak... Je prostě spavnutý. Je to spavnutý gym, není nikým udělaný, prostě se tady spavnul sám od sebe, bohužel tady není nic k zničení, takže nevím, jak se dostat úplně až nahoru. Počkat, vlastně pro létající chlapy to je jednoduchý. Aha, tady se chodí tudy má. Tak to jo. Aha, takže já jsem šel celou dobu blbě, tak to jo, tak to bychom mohli dělat rovnou i první gym. Ne, samozřejmě nebudu dávat první gym hnedka v první díle, to by bylo pěkně na prd, protože bychom je všechny vymlátili Terrakionem. Budeme hezky postupně, třeba až v té třetím díle nebo takhle. Stejně tady toho máme teďka dost na práci, protože, jak říkám, ty začátky jsou takové, jasné. Jasné, úplně jasné. No, tady máme samozřejmě Taiga Biome, který jsem tady chtěl taky, což je paráda. Máme Taiga, stromy se mi nejvíc líbí, prostě Taiga Wood, takže paráda. Máme tady obrovský moře, máme tady všechno, co potřebuju prostě k tady tomu životu. Krása. Je to úplná nádhera. Tady myslím, že je dokonce... Není tady Mega Taiga Biome? Není? O, tak nic, nevadí. Myslel jsem si, že tady je nějaký Mega Taiga Biome, bohužel, nevadí. Tohle si vemu, počkat, z toho můžu udělat Jack Sea Lanterny. To by se mi mohlo líbit. To jsem nechtěl. Škoda, že tady právě není ten skin, což, jakoby můj skin, což je docela škoda. Nevadí, přežiju to pro tohle. Tady tu sérii. OK, tady máme další ice plinky, takže dobrý. A ještě něco. Ne, už tady nic moc novýho není. Není tady, hrajeme já, Jark a nějaká Elizabeth 333, takže paráda. Nejsem tady jedinej, což je paráda. A abych pravdu řekl, tak Jark vlastně, když to otevřel, tak za 3 hodiny nebo do 3 hodin od té doby, kdy zapnul server a dal to na internet, tak okamžitě semka přiletělo spousta lidí, takže ano, hraje tady spousta lidí, ano. Samozřejmě tady taky funguje, myslím, že stick, že když máme pravý tlačítko stickem, tak nám to ukazuje, jestli tady má někdo claim nebo ne. Tak, já tady mám claim, takže paráda. Tak, tohle si uklidíme a myslím si, že dobrý. Jo, jinak kit start, tak vlastně ten vám dá nějaký pokebaly, nějaký greatbaly, nějaký ultrabaly a tady ty
ironové věci. Já už všechny pokebaly mám pryč, protože jsem se snažil chytit pár pokémonů, nějaký myšly, nějaký mi nešly, nějaký, u některých to prostě trvalo až moc dlouho, takže proto nemám žádný pokebaly. Budu si chtít všechny nějak zase sehnat, takže uděláme si nějakou tady zahrádku provizorní, vezmeme si tady nějakou tady tu hlínu. Hlín není nikdy dosti, i když kecám, hlín je vlastně skoro nejvíc vlastně v Minecraftu, že jo? Nebo až na druhém místě možná, nevím. Takže vezmeme hlínu, uděláme si nějaký tady provizorní prostě takhle na ty aprikorny. Tak šup. Výborný. Máme aspoň něco. Kde máme aprikorny? Máme modrej, červenej, růžovej, černej, žlutej, bílej, zelenej. To máme všechny, ne? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Jo, máme všechny. Výborný. Máme všechny barvy, což je paráda. Paráda. Růžových vlastně moc nebudeme potřebovat. Červených taky asi moc ne, modrý. Já spíš nejvíc budu potřebovat zelený, černý, žlutý. A vlastně modrý, červený a trošku ty bílý, ale nevím no. Každopádně žlutou si určitě dáme, černou si dáme, zelenou si dáme. Modrá, červená a bílá. Ty růžový fakt nevyužiju. Tak, tady to ještě trošku zkosnu. Mám to moc dlouhý. Tak. Výborný. Takže kde to mám tady? Výborně. Tak. Já už něco semka dával. Asi bílou semka dám, co? Jo. Tak. Takže to si uklidíme. Já jenom potřebuju ještě ty kosti, kam jsem jenom dal. Tady jsou kosti, výborně. Bone meal. Tak. A uděláme si krásnou žlutá, černá a už nemáme, sakra. OK, žlutá, černá, dobře. Takže, co teďka? Uděláme si, že jo, pec samozřejmě, my nemáme vůbec ani cobblestone, jaj, jujky. Tak to se mi trošku nepovedlo, tady ahoj Rayhorne. A tam bych si taky vlastně mohl možná udělat Rayhorna, jakože Rayperiora z něho potom. To je konečný evol, že jo? Já vím, kopat pod sebe by se opravdu nemělo, ale jelikož mám fly, tak to úplně nevadí. Jakože, mě to nevadí. Tak chvilku ještě zakopeme dolů. Uvidíme, kam se zakopeme. Tak. Šup. Ještě kousek. Tak, 32 to by mohlo stačit. Pro začátek, já si rovnou vlastně hodím home, že jo, abych tady udělal co největší progres za co nejkratší dobu. Ježíši Kriste! Všichni tady do mě útočí, parchanti jedni. OK, uděláme si teda pec. Stačí tak dvě pro začátek. Oh my god, Metagross, tak toho chci, ale jako, Metagrosse chci jako, to je poprvé, co tady vidím Metagrosse se spavnout, popravdě jsem ještě nenašel, jakože Metagrosse víckrát, abych pravdu řekl. Takže si uděláme černý a uděláme si i žlutý, ale prvně potřebuju bauxit, iron potřebuju. Aby jsme z Ironu potom udělali takovou tu, jak se to jmenuje ta věc, Anvilku potřebujeme, tak. Já bych si vlastně zatím mohl zaletět někam do Swampu, kde bychom získali nějaký ten sliz, takový to žužu, a bychom mohli udělat rovnou automatickou tu na ty pokebaly, že jo, což by bylo taky docela dobrý. Takže já to asi teďka střihnu a až budu mít všechno, tak se zase ozvu za chviličku, protože nechci, aby tohle video bylo fakt dlouhý, to fakt zase ne. Takže za chvilku jsem zpátky.
Netrvalo to ani moc dlouho a konečně jsem našel Swamp Biome, kdeže vlastně je tamhle, je tady, ale já hledám právě, že jestli se tady náhodou nespavnula někde tady v tom Swamp Biomu Swamp Tower. Což jsem teda zjistil od pana Vrandy, mi řekl, že už našel spoustu takových jakože Swamp a Swamp Towerů, takže já bych hrozně rád taky našel nějaký svůj, jakože tady ten Swamp Tower. Hrozně bych byl rád, kdybych ho našel. Očividně ale tady není, což je obrovská škoda. Je tady ale další, tady ten Poké Center. A tamhle pokračuje zase Swamp, takže já vemu jen tady ty knížky, já sbírám knížky, z knížek se dají vzít krásné věci, že jo? Tak vememe knížky a jdeme na to, ne raději knihu, že ano, každý si určitě pamatuje takovou tu, je tady Swamp Tower, nice, ale není tady, ale no tak, to mi nedělejte tohleto. Ona je zničená a tady není ten, jak se jmenuje, ten, spavner na ty mega evoluce, aj, no tak, a já jsem se tak těšil, že to najdu, je tady ale tu ten, právě že, a ten asi podle mě nepůjde ani vykopat. Ten prostě nepůjde vykopat, no. Necháme to bejt. Tady prostě má být takovýhle spavner právě, že i tady nahoře. Někde. Je tady! You found the orb? Hej, cože? To je nějaký loot? Hej, co? Počkej, tady jsou nějaký looty, nebo co v tom, nebo jak, jako, tomu mám rozumět, nech mě bejt, no, co to? Doesn't affect smog, dobře, Terrakione, vem si ho. Doesn't affect, okej, okay. Take down, doesn't affect, ježíš. Dobře, rán. Očividně mu nic neubereme Terrakionem zatím. Jakože prozatím, tak. Jo, you must be opět, aha. V tom nahoře byl teda nějaký ten loot schovaný na tom, ale dobře, neviděl jsem ho. Dobře, fajn, dobře, ale očividně tady teda je tady to, takže tady se vlastně může z tady tohohle z toho spavnout teda nějaký ten boss, nějaký ten mega evolution, takže to jsem docela rád. O můj bože, cože? O, tak pojď hele, poké heal a jdem na tebe. Terrakione, vem si ho. Double kick. Jeden, dvakrát, o, jaj, ten musel ubrat. A, ale Terrakiona mi docela nadával, ale Tyranitarid dole. První mega evoluce, Tyranitarid, Rare Candy, Diamond a Wither Skeleton Skull. O, yes. Máme na ruce takový ty divný hodinky s mega evolucí. O, yes. Tak to je paráda, hned v prvním díle, no to je paráda, máme dokonce Wither Skeleton hlavu, paráda taky. Tyranitarid, naštěstí mám jeho nejmenší evoluci, takže paráda. Budeme mít možná i Mega Tyranitara, takže paráda. Mě by zajímalo, jestli můžu dát více homů, set home 2. Co? Home 2.
Jo, můžu dát víc homu, takže paráda. Vy jakožto, když se připojíte, jste, jakoby, jste normálně připojený, jenom prostě hráč, tak nemůžete dát víc jak jeden home, ale jelikož já jsem youtuber a mám ten prefix, tak je to dobrý, můžu dát víc homu. Paráda, paráda, paráda. Takže tohle si určitě uložím. Bohužel jsem ale nenašel zatím žádnýho jakože žužu Pokémona, což je docela škoda. Tady ten mi asi nic nedá, i když počkat, to bych mohl vyzkoušet aspoň. Tak pojď, hele, double kick? Co mi dáš? String, jedinej se mi z toho hodí. Bože, tohle nechci. String se mi docela hodí ještě. A tady máme dalšího Pokémona, to je jaký docela dobrý. Ty mi ale taky asi nedáš to, co bych chtěl, což... Ne, ty mi dáš akorát Lilipedy. Ty se mi taky docela ještě hodí, ale ne tolik jako to, co bych chtěl nejvíc. Tady ty Polish Andesity nechci, ty si strčte někam. Tady máme dokonce Toxicroga, ten by mohl mít, to, co po něm chci. To moc neubral, takže takedown, bum, výborný. Jo, Slime Ball, to jsem potřeboval, výborný, výborný, to máme. Ještě něco, ještě třeba, kdyby jich bylo víc, vůbec bych se, jakože, vůbec, bylo by to vážně super. Co ty mi dáš, holka? Takedown. Volcarona. Jo, je to fakt ženská, ty jo, já jsem si říkal, jestli to, není to náhodou chlap. OK, stringy, to se mi hodí, děkuji ti moc krát. Ještě by to chtělo něco. Aspoň ještě nějaký ty žužu by to chtělo, možná. Co tady máme? Pavniard. Jo, můžete si všimnout, že vlastně se to nespavnuje úplně tak, jak by mělo. Takže se může stát třeba, že ohnivýho Pokémona najdete ve vodě a podobně, jo. To je taky nějaký bug, nevím, jestli to je bug, nebo jestli to je jako real, jestli to správně. A podle mě to bude bug tohleto. A ty mi neděláš taky nic. Každopádně ještě bych chtěl taky zmínit jednu takovou věc, a to je to, když dáte RTP, tady tu zkratku Random Teleport, tak ji prosím vás nespamujte, protože tím se hrozně laguje server. Můžete si všimnout, tady takhle napravo je TPS, což jsou vlastně něco jako FPS na serveru, jakoby, nebo FPS serveru, tak, abych to správně řekl. A když budete dávat hodně random teleportů, tak TPS se bude snižovat, tím se právě bude i lagovat server dosti. Takže poprosím, abyste to plně nespamovali. Tak, stejně se to budete spamovat, tak co, že jo? Dobře, tebe vlastně nechci, počkej, já chci někoho, nějakýho jedovýho, nebo nějakýho žabáka, něco takovýho prostě, co z čeho dostanu prostě ty žužu hledám. Heleme se. Inkej, na tebe bych mohl vyzkoušet, co mi dáš? Enderperla, to se mi nehodí, Enderperla se mi docela hodí, tady mám nějaký andezity, to nepotřebuju, co ještě nepotřebuju, Dark Oak Sapling, k čemu, sakra? Dobrý, mám dvě volné místa zase, dobrý. Nějaká ryba, jo, to je ten Stunfisk. Nejhorší ryba ever. Terrakota. Mě by zajímalo, co je vlastně Terrakota. Podle mě to Clay klasicky, akorát to přejmenovali. OK. Ty mi dáš co, žabáku? Dáš mi to, co chci? Dáš mi Lilipet. OK. Tak to není to, co chci. Dám si zase Pokéheal. A zkusíme najít ještě nějakou mega evoluci. Tady právě, že u T-Tower by se to mohlo hodně spavnovat. Takže zkusíme svoje štěstí. Ale pozor, máme tady Grimera a z toho určitě dostaneme to, co chci. A to je žužu. Je tam žužu? Výborně, máme 4 žužu, paráda. A jsou tady i tady ty hunterové, takže to si určitě taky chytíme potom. Budu chtít i mega evoluci na Gengara, takže paráda. To si určitě taky chytím, to je jasný, to je úplně jasný. A vůbec se tady nespomíná ta mega evoluce, což je docela škoda, ale dobře. Jdeme tedy domů, lomeno home, uvidíme, jestli se nám už všechno vypálilo.
vypálilo se nám, něco se nám vypálilo, něco ještě ne, dobře. Koukneme se na internet ještě, jak se dělá ta automatická kovadlina. Co bylo by mnou, počkej, teď já vím, jak se dělá automatická kovadlina, potřebuju. Jo, mohl by jsem se tady trošku taky uklidit z toho inventáře, takže všechno si narvu semka. Dobrý, zbytek si narvu semka. Tak, to nepotřebuju, takže žužu máme, irony máme, co dál? Dál potřebuju, a ty rany tady, ten se nesmí ztratit vůbec. Dál potřebuju dřevo a kámen. A ještě něco? Ne, už doufám, že ne. Takže potřebuju opracovaný dřevo, takže opracovaný dřevo, tak. Jo, ještě potřebuju redstone. Já nemám redstone. Tak jdeme získat ještě redstone, musíme zabít nějakýho elektrického pokémona. No, bude ještě otrava. OK, takže máme všechno. Získal jsem redstone, získal jsem diamanty a získal jsem nějaký firestone shardy, protože jsem byl plus ještě nějaký zlato a jeden ruby. Získal jsem toho hodně, protože jsem byl v podzemí. Takže máme všechno, mám dokonce i postel jsem někde získal. Našel jsem zase nějak další ten shrine na Artikuna. Tyjo, našel jsem teďka toho hodně, abych pravdu řekl, fakt hodně. Diamanty si uklidníme, fornejsku potřebujeme. Potřebujeme tady ty iron bary. Šestku nepotřebuju, redstone potřebuju, zlato nepotřebuju, tohle taky teďka nepotřebuju. Tak, tady už se nám vypeklo všechno, takže tam můžeme hodit další aprikorny, třeba ty žlutý. Tak, a co my potřebujeme? My potřebujeme vlastně teda ty iron bary. Tak, a musíme udělat následovný. Musíme udělat teda hlavně na začátek. Potřebujeme udělat tady ten piston. Pistony si uděláme, takže si uděláme, já nevím, tak tři, můžeme čtyři, takže uděláme si čtyři pistony. Můžeme mít čtyři ty lepivý, takže máme, protože máme čtyři tady ty slime boly, tak si uděláme čtyři tady ty, takže uděláme takhle, takhle. Halo, proč to nejde? A, už to jde. Sticky pistony, výborný. Tak, a já budu potřebovat ještě jednu furnejsku, sakra. Tak to jsem trošku podělal. Tak jo, to je trošku poděl. Takže potřebuju ještě nějaký kámen, očividně, ne? Počkej, já mám nějaký kámen? Mám nějaký kámen? Já nemám kámen, cože? Tak, už mám všechno. A what the hell? Mega Mewtwo? Jdeme na něj. To je zrovna Xovej, což není úplně nejlepší. Lepší je teda Ypsilonovej, ale no což. Jako moc mu teda neubírám, ale on zatím vůbec neutočí, což je dobře. Safeguard, OK. Amnesia. Tak on sakra nemá žádný útoky, ne? Děláš si srandu? On vůbec nemá žádný útoky, tenhle ten Mewtwo. O můj bože. Jdeme do něj, toho dáme lidi. The hell, on vůbec nám nic moc neubral. Akorát to, co jsme si ubrali my sami, OK. Take down. Nic, dobře, budeme prostě atakovat normálně double kickem. Dobré, dobrá. A je po něm. Oh, Mewtwo X. Diamond Orb, který nevím k čemu je, ale to bude asi taky na nějakou novou legendu. A Brit Powder, ohohohoho. Tak to musím teďka říct Frandovi, že jsem získal Diamond Orb. Mě pochválí. Tak jo. Uděláme teda to, co jsme chtěli. Uděláme teda ještě tu jednu furnejsku. Tak, máme čtyři krásně. Teď na kolik nám to vyjde. Aha, akorát, tak paráda. Tak. A máme teda Mechanical Anvil. Paráda. 1, 2, 3, 4, hotovo. Za zbytek ironu si uděláme
tady ty iron disky, potřebujeme nějaký coal. Takže šup tam s tím a už se nám to dělá. Paráda. No a takhle jednoducho si můžeme udělat vlastně iron basy a tak ty horní basy a tak dále a tak dále. Jednoducho. Nebo to můžeme vymlátit z envelky. Tohle je ale rychlejší a lepší. Takže tak. Každopádně já už myslím, že dneska bude hodně dlouhý díl, takže si myslím, že dneska to už ukončíme pro tento díl. Já doufám, že se vám video líbilo. Pokud ano, budu rád, když hodíte like, případně odběr, případně komentář, případně video budete sdílet, případně přijdete na server, protože je otevřen pro všechny, ještě jednou říkám Vares i Origo. Mějte se krásně a houbičky s vámi zatím. Tschüss.